Svět magie, a tedy i příběh Harryho Pottera, je oblíbený možná i proto, že každý z nás někdy měl tu představu, že sám bude moci používat čáry a kouzla. S věkem samozřejmě každému dojde, že nic takového neexistuje. Ale pořád v nás žije to dítě, které si přeje, aby mu sova přinesla dopis se seznamem učebnic a jízdenkou na spěšný vlak do Bradavic. A právě proto jsou dnešním tématem kouzla, která by nám všem ulehčila život. Nečekejte tady nějaké kletby a bojová kouzla. Jde o výběr zaklínadel, která by téměř každému mohla přijít vhod v běžném životě. Vítám vás u prvního dílu Magické sedmičky. Wingardium Leviosa. Leviosa. Nadnášecí kouzlo, nebo chcete-li kouzlo, kterým přimějete věci létat. Přitahání těžkých předmětů nebo přenášení něčeho křehkého vás určitě napadlo, jak by bylo skvělé, kdyby někdo za vás bezpečně věc přenesl na správné místo. U mě tohle kouzlo stačilo by švihnout a mávnout hůlkou a dřevo, kamení nebo i obyčejná váza by se vznesla do vzduchu a doplachtila by tam, kam by bylo třeba. Akcio. Přivolávací kouzlo. Asi každý zná ten moment, kdy se vyvalíte na gauč a pak zjistíte, že ta svině ovládač je na stolku 3 metry daleko od vás. Tento palčivý světový problém by právě kouzlo Akcio dokázalo vyřešit. Jedno mávnutí hůlkou a ovladač je ve vaší ruce. To ale platí i o věcech na nejvyšších policích nebo o zapadlém telefonu pod gaučem. Bublinové kouzlo. Plavat téměř neomezeně dlouho pod hladinou je sice možné i díky dýchacím přístrojům, ale zvládat to pomocí hůlky? To byste se nemuseli soukat do neoprenu a tahat na zádech těžkou bombu s kyslíkem. Navíc byste se mohli poptápit kdykoliv, kdekoliv a určitě byste našli nějaké vhodné kouzlo na to, abyste se zahřáli ve studené vodě. Incendio. Rozdělat oheň se často zdá jako snadný úkol, ale vítr nebo déšť dokáže snadno zkomplikovat jednoduché podpálení táboráku nebo i cigarety, a to i když máte nějaký dobrý zapalovač. Mít na to kouzlo, tyhle problémy by vás netrápily, jelikož není problém za pomoci něj rozpálit naráz celé ohniště, no ale asi ani podpálit celý les. Jak se říká, oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. Aguamenty. V podstatě opak kouzla Incendio. Tím jste si rozdělali táborák a aguamenty vám ho uhasí. Máte žízeň? Stačí sklenička, klepnutí hůlkou na ní a máte čím zvlažit hrdlo. Žádné tahání hadice nebo konve na zahradě a i přesto ji celou zalijete. Bože, to zní jako nějaký teleshopping. Reparo. Občas vám něco prostě spadne na zem a občas se to bohužel i rozbije. Slepovat vázu, zametat střepy nebo už po třetí si nechávat vyměnit displej na mobilu taky není žádný med. Třeba by tohle kouzlo pomohlo i na rozbitý motor v autě, kdo ví. Každopádně by stačilo mávnutí hůlkou a věc by byla ve svém původním stavu a mohli byste ji dále používat. Pulírexo. Asi nejméně známé kouzlo z dnešního seznamu, asi protože ve filmovém zpracování nezaznělo. Jak víme z knihy, dokáže vyčistit kotlík, sový klec, ale nám by určitě zabralo i na nádobí, podlahu nebo něco jiného, čeho mytí nám otravuje život. Třeba záchodové mísy. Uhuj. Tak co, souhlasíte se seznamem? Nebo byste si více přáli umět jiné kouzla a čáry? Svoje oblíbené kouzlo napište do komentářů a můžete připojit nápad na další díl kouzelné sedmičky. Mně už nezbývá nic jiného než říct, že pokud se vám video líbilo, mohli byste ho ohodnotit palcem nahoru, případně odebírat tento kanál. Já budu jedině rád, když se shledáme u dalšího dílu kouzelné sedmičky nebo u jiného videa na tomto kanále.